Já jsem se mělši videjka, dneska se z Minecraftu a dneska lidi, dneska sakra, tady dneska ničím věci to není moc dobrý, dneska se lidi podíváme do nédru, je to tak jak už to vidíte z názvu tak dneska se podíváme do nédru a zároveň asi zabijeme tamhle endermena protože, a jelikož mě tady nějaký navštívil, tak počkejte, půjdeme nahoru rovnou ho zabijem a čauka, ty krásová ha, jak umírá, jak umře, jak umře pocem kámo Nice! Oh, tři Ender Perly, cože? Tak tohle jsem třeba jakože vůbec nečekal, že z toho dostaneme tři Ender Perly. Tak to je velká pecka. No, nicméně, jak si můžete všimnout, lidi, upgradenul jsem si barák. Uh, trošku jsem si ho zase vystavil tady nahoře. Uh, protože vypadá to teďko tím docela super, že už mám takovýhle jako první patro, ale uh, ještě to samozřejmě není dodělaný, ale prostě pomalu, ale jistě se na tom dělá. Teď je že bych to mohl zadělat, že jo, hej? Aby se neřeklo. Uh, no, nicméně lidi, uh, aby jsme to teda nějak uvedli. Dneska vám chci říct, že tady v tomto místě, přesně tady v tomto místě, budeme dneska stavět... Uh, uh, Nether portal, přesně tak, nether portal Teď se podíváme do netheru uh, Protože tady je customizovaný nether na tomto serveru. Prostě což je pecka. já bych si tady chtěl hrozně podívat uh, Co tam všechno je nebo není Bude to opravdu super, věřím v to A máte se rozhodně na co těšit Zároveň jsem si trošičku rozšířil i moje prasátka Jak můžete si teda teď všimnout Mám jich tady celkem už momentálně asi 6 Pokud se nemýlim Protože uh, jsem to tady teda rozšířoval Uvidíme, počkejte já to zkusím a, uh, budeme bych mít asi momentálně i víc. Koukám, že jedno prasátko teda vlezlo tam vedle, což asi teda jako nemělo. To tím, že tady mám teda ty půl bloky, že tady mám, to je tím. Hold, tyjo. No, měl bych to asi nějak potom tady napravit, ale ty, tu farmu to se ještě budu dodělat, to je jedno. No, ok lidi, jdeme se do toho vrhnout, koupíme si obsidian a jdeme ho tam dolů rychle placenout. note. Uh, a kde musím teda den dát teda warp uh, shop. Tak, počkáme si a prostě koupíme to, jednoduše. A ah, jsme tady, a uh, kde máme obsidian, tady máme obsidian, ok, on stojí 1,5 tisíce, my ho potřebujeme 2, 4 a, uh, a uh, 6, takže 10 ho potřebujeme, ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pokud se nemýlim, já doufám, že ho potřebujeme 10, pokud ho budeme potřebovat víc, tak to bude vážně v hajzlu. Dobrý, hele, jdeme teda za svou manu is. A jdeme to teda vyzkoušet. Že, že chcete, teleportation has been cancelled. To jako, to je možný, ne? Je dobrý, Poda. Tak, jsme tady. E, jdeme teda stavět. E, a dáme to teda sem na toto místo. Já jsem si to tady takhle připravil, aby to bylo právě hezký. No. Lidi, než to postavím, samozřejmě pokud se vám bude velik jako líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude 500 likeů jako vždycky, tak to bude vážně suprový a já budu spokojený, vy budete taky spokojený, protože budete mít další díl, hej, jo, tak to berte, jo. Tak, čkej, placeneme tam to dřevo, šup, pecka a takhle nahoře. Podle mě to je v pohodě, aspoň já v to teda doufám. Pokud to v pohodě nebude, tak to bude pěkně v hajzlu. Tak, teď teďko si dáme takhle dvě torčky. Uh, vezmu si teda zapalovač, který mám teda tady. Já jsem se ho právě tady vyhodil, což je docela jako, mám asi nějaký lak. Dobrý, už to funguje, zapalovat se vezmeme, zapálíme to a půjdeme teda do nédru. Už se na to těším jak malý, hej. Ty kráso, je to tady, funguje to. Ha, dobrý, jdeme do nédru lidi, těším se na to. Šup. Pecka, jsme v nédru. Čužte o to lidi, jak je customizovaný. Vypadá opravdu luxusně, abych se přiznal. A víte, co největší problém? já jsem si nevzal krumpáč. <laughs> prostě, wtf, co jsem to sakra udělal, já jsem si nevzal krumpáč, když do, do jedru. Tam je dokonce customizovaná i enderta, ta, nějaká. Ta ender věž, nether, nether fortress. Ty krásno, tak to vypadá hodně dobře. Hele, co máme v Česce? Golden Sword a Iron Ingot, dobře. Je možný, že se tady ukazují i nějaký jiný jako čestky potom později, ale to vůbec teda jako, abych si přiznal, tak nevím. Uh, hele, máme tady teda ty bardy. Ne. Jo, jsou to, Vardy, to jsem přemýšlel, ty krásou. Můžeme to zjistit sami. Jo, bard. Ne, Vart, ale Vart. Já nevím, proč jsem to najednou zapomněl. To je no, jsme můžeme to tady potom teda sbírat. Určitě na ten sousendu to potom teda budeme dělat, to bude ještě zajímavý. Uh, lidi, já se zkusím teda portnout zpátky. Vezmeme si teda krumpáč na ten uh, kvarc, to se bude hodit jak svin, protože potřebujeme kvarcík určitě, potom i na nějaký ty redstone věci a podobně já si to nebudu muset kupovat, že jo? Takže krumpáček, ten máme tady někde. To tady někde, jo, Unbreaking 3, uh, dobře, ten berem. tak jo, uh, půjdeme teda zpátky, a uh, uvidíme, jak to dopadne, uvidíme, jak to dopadne, kolik toho tam ty kráso bude, možná bychom se mohli tím pádem dostat i tam do té uh, věže, tady do té, bylo by to docela zajímavý, kdybychom se tam dostali ty kráso, hele, tak, já teď začnu teda brát ty kvarci, pomalu, ale jistě, a uvidíme, hej. A ještě jen tak pro info, na Spavnu je taky jakoby portál do nedru, jenom já takový, takový rozdíl, že já nevím, jestli jakoby v tom, uh, jestli to je ten customizovaný nebo není, takhle jednoduše, jestli je customizovaný nebo ne, protože pokud jo, tak to je jako zajímavý, že jsem si v podstatě nemusel dělat jako žádný, žádný portál, že jo, ale myslím si, že to customizovaný zrovna není, že to je ten normální, ale... To zjistíme hned jak tam teda vlezem. já si tady vezmu nějaký tady ten kvarc Když ho tady, tady takhle krásně máme, aspoň získáváme exp do, do minera Do mýho jobu, do mý práce A je to fajn, ty kráso Tak, hele, tohoto ještě můžu zničit, pecka Tady můžu vyskočit, to můžu zničit A Asi půjdem veš OK, hele, netherdeck si vezmeme dám si ho pod sebe Můžeme jít nahoru. Tady to kvarcu, jakože je docela je, vám řeknu. Tohle to teda můžu krásně, to, aby to nebylo zapálení, můžu to takhle krásně udělat. Ehm, mám se jít teda kouknout tamhle? Jakože bych jako mohl, co? Jenže jako nevím, jestli se mi tam teď momentálně chce ty krásy do, do toho, protože znáte to. Jako já, já už to vím, jak spadnu. Ještě se mi tady objeví ten. Ještě se mi objeví gást a já budu v řeti. To fakt jako potom nebude dobrý ty kráso Tak znič to, znič to Ty kráso, docela dost toho kvarcu mám hej Šup, taky to znič A ok, hele, vidíte co lidi, uděláme to jednoduše Dáme lomeno spaven. zkusíme teda jak to vypadá, když půjdeme tím portálem přes spawn na to jsem docela dost zvědavý. Ten portál je konkrétně teda támhle. A co mi tak tehdy říkal Simon, to bylo někdy úplně totálně na začátku, že by to teda měl být portál do normálního nédru, ne? Speciální skyblock nédr. Portál, uh, mimo prevádzky? To to znamená? Mimo prevádzky? Ostrov je chráněný. Tak počkej, takže tohle je jenom jakože ikona, jenom jakože to takhle jako vypadá, aby se jako neřekl, že opravdu. Ty jo. Okay, no, tak tím pádem tato ten portál nefunguje, což je pro mě celkem zarážející. Ale vůbec nevadí. V tom případě já si hezky vezmu uh, nějaký bloky. A půjdeme se teda kouknout do té naší, do toho našeho místa, tam co jsem teda momentálně chtěl. Já se vezmu tady hezky takhle oukový dřevo. Půjdeme se teda podívat tam do té věže. No to jsem fakt zvědavý, protože hej, to mě fakt zajímá. Co tam sakra je? Co tam bude za nějaký věci? Já se mezi tím najím. Pecka. A dobrý, jsme teda tady. Tak. Šup, zajdeme sem. Nevím, jestli jsi si neměl při přinést vodu, ty kráso. Já už to vím, jak spadnu už zase. Známe to. Zvlášť, když tady jsou teda ty lagy, jo? Takže to bude docela kýna naprt. A tak... Někdy se to uh, prostě zkusit musí, že jo? Já mi prostě držte palce, aby se to nebaglo. Protože jinak stli, jo. Tak jsme přišli vo všechno nejlepší. To nebude moc dobrý. Haha, jsme tady. Tak, dobrý den. A řekněte mi, co tady sakra skrýváte. Tak, udělal jsem si jakouhle krásnou plošinku. Wow! OK. Dobrý. To, to jsem teda jako takhle chtěl zastavit z toho důvodu, že aby mi to nechytlo. Že známe, jako. V té době to najednou začalo chyt, chytat. Uh, tady třeba by lávu, jo. Takže já bych se měl asi teda dostat, jakože nahoru tak se dostaneme teda nahoru, no. Uvidíme, co tam teda najdem. Já doufám, že není nic jako hroznýho, že tam třeba nebudou blazeové A gástové, že? To si děláte srandu, že tam zrovna je gást. Jako vážně? To si děláš srandu, ne? Počkej, ho to zničíme. Já to chci zničit. Tohle... Já vím, že bych jako asi neměl, ale já to chci fakt zničit, já tady nechci mít prostě farmu na moby, hej. Uh, what the fuck, oni na mě neutočej? Lidi to je divný, ne? Oni na mě neutočej, co to je? OK, takže pej ty mobové teda na začátku jenom neutočej, že to je menší takový bůh, takže... Uh, Jo já to teďku tady jďkomu dá všechno povraždit, protože aspoň mám možnost teda získat zdarma věci, takže díky bohu za to. Tak, šup. Povraždíme to všechno, už tady mám nějaký blazer. tady budu mít ještě uh, vydrhlavu. Ty krásně docela to jede, hej budu mít vydrhlavy, vydrhlavy, pojď, pojď, pojď kámo. Potřebuju tu hlavu, mám jednu hej. Můžu si pak spavnout i vidra? Možná bych mohl ne. By mohla být sranda hej. Co lidi chcete, abych potom uh, spavnul vidra? Chcete? Napište do komentářů schválně. Ty kráso kolik jich tady je. Uh, kolik mám těch hlav? Mám furt jenom jednu počkejte tady máme teda vy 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 vidr skeletony. Dobroš. Furt jedna hlava. Pěkně blbý, já chci hlavně hlavu. To je zase nic. Já chci hlavu, hej! No tak. Magma cream, hej, tady bude, bude z toho, ne? Tak nebude. Ty krásu, mám mal hápek. Dobrý, a furt mám jenom jednu hlavu, lidi. Proč? Potřebu hlavu boha a nemůžu ji dostat. Zase ne. To si děláte fakt legraci, ne? Jak to mám udělat boha? To asi má nějaký lak potom z toho, nebo já nevím, no. Lidi, mám další hlavu! Yes! OK, nice, takže ještě jenom jednu hlavu a máme to. Můžu si potom udělat vidra, ale já ho asi dělat nebudu na 100%. Jenom jakože si budu moc udělat vidra. Ale budu mít aspoň ty hlavy, bo se bychom možná mohli udělat nějakou hezkou tu místnost, že jo, kam bychom si je mohli dát, že jo. Oh, do žitě. Do do hajzlu, rychle, lobeno is. A uh, rychle do toho, do, do nedru zpátky, protože, že já potřebuju bloky. Do hajzlu. to není moc dobrý, to není moc dobrý, Yay! rychle, uh, vezmu si tohle, jungle wood, a rychle jdeme zpátky, Jen doufám, že mi vydrží bloky, protože, hej, to nebude moc dobrý, jestli mi nevydrží bloky, nebo ne, že nevydrží, jestli mi vyzbydou bloky, hej, jdem se do toho dát, tak, jsem zpátky, šup, no mám 32 bloků, jenom to mi nevyzbyde, hej, to, to nedám, až táme nahoru na 100%, to je sakra špatný uh, Proč z toho nepadaj žádný bloky? Taký zvláštní hej No nevadí Okej, okay, jdem nahoru Uvidíme jestli mi vyzbydou bloky, ale spíš si myslím že asi ne Prosím Yes Vyzbyly mi Mám věci jsem rád, že mi zbyly věci, nebo ne, že zbyly, že mám věci svoje zpátky. OK, teď uh, tady máme teda dalšího toho skeletona, takže šup. Prosím, poslední hlavu potřebuju už jenom. Aha, taky nějaký blazer by se hodil, hej, dobrý, díky. Tady ty magma, magma cubové ty mě tady celkem jakože štvou, abych se přiznal. Protože oni tady furt jakože zavaze, já se o ně právě docela hitu. Prosím, hlavu, kámo. Proč mi nemůžeš dát hlavu, to je hrozný. Hruza a děs. Zhebně té boha. Vydrahci! Hele, by the way, tady ještě máme takovou čestku. Koukal jsem se v té čestce máme diamant, tak se rovnou taky vezmu, hej. To se taky hodí. To bude jaký pecka, hej. Co tady máme dál? Tohle. Gold. Tak gold beru taky, ten se jaky taky hodí, jo. Šup, dobrý, Hele, další magma cream, pecka. Vy, Vydr skeleton, pecka, tak pojď. Pojď, umři! Dej mi hlavu! Hmm. Je to dí, divný, že mi to furt nechci dát hlavu. Hej, kolik už mám těch slzí. 26 docela jako dost, no. Se celkem divím, že jich mám už tolik. Ne, chudák skeleton spadne! Tak mladej umřel! Chudák, nevadí. <těk> tak, tohoto ještě za, toho seberu a, a další vidr skeleton. Fakt já dnešním úkolem je získat vidr hlavy, všechny tři. Lidi! je dám! Nem mám poslední hlavu! Nice! Máme všechny tři hlavy. Díky bohu za to. No, nicméně lidi, já se tím pádem vrátím zpátky, protože uh, už tady nechce být ani minutu. <těk> ne, mám těch vící odsud velkou, velkou spoustu. Takže uh, jdeme to se rychle sem hodit a koukneme si, co jsme si tady odsud teda přinesli. vydrhlavy hlavy, tohleto, tohleto, uh, bla, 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 bla. Hodně koulu, což je docela taky paráda. Kvarc. A uh, ten koul bychom teda si mohli rovnou hodit asi do pecí, protože to je tak fakt jako paráda. Fakt jako dost dobrý, že jsme si přinesli tolik koulů z těch vidr uh, skeletonů, že jo. Tak, tady jsme své jídlo. Zároveň bychom si mohli zapnout i tady právě tu naší slepičí farmu zase. Že já zase nemám, že jo, redstone torčku, takže si ještě pro ní musíme rychle skočit. Moukám, že i docela dost gunpowderu, takže můžeme udělat rychle TNT a můžeme zničit server. Ne, dělám se legraci. <laughs> ne, ale prostě byla by to sranda, že jo, ne. Uh, udělám si tyčku a udělám si teda redstone torčku. S tím, že to teda takhle zapneme a bude to bude sranda, hej. Šup. Uh, jo, nejdřív tu tyčku, hej. Šup, Takhle, to jsem taky nechtěl, takhle, takhle a máme to, nice, tak, teď to zapni, uh, sorry, takhle jsem to nechtěl zapnout, uh, jinak to potřebuju zapnout, uh, to tady musí být a takhle, nice, tak. Zapnul jsem to a teď budu čekat schválně, jestli se tady to objeví nějaká slepice. Jako doufám v to, že se tam nějaká objeví, která by se krásně mohla spálit. A ah, už tady máme rovnou dvě. Pecka, budou dvě pečínky, haha, <laughs> nice. No a jo, já si myslím, že bych ještě mohl na konec dnešního videjka, bych mohl uh, tady rozmnožit naše prasátka, protože ty krásy na 100% už vyrostly. No, i když moc teda jakože nevyrostli, takže nic nedostanete hoši. Nechcete vůbec růst, aby z vás byli vypasení pašíci. No a já si myslím, že pro dnešní videjko by to krásně stačilo. Doufám, že se vám videjko líbilo, pojďte like. A my se uvidíme někdy příště u dalšího Skylandu, když tak můžete napsat do komentářů, co byste třeba chtěli, abych dělal, e jako třeba jste mi psali právě třeba teď s tím nedrem. Takže jo, asi tak, my se uvidíme, když tak někdy příště a mějte se. Čus!